Vítám vás na Šumavě všechny. Obrázky taky mám, ale pojď to třeba asi na půl hodiny, tak to je 10 minut, tak já to vezmu. Já to vezmu z huby. Podívejte, jako asi princip Šumavy znáte, je tu nějaká milost, je tu nějaká současnost a zkoušíme plánovat budoucnost. Ta minulost je hodně zavazující a hodně limitující pro tu budoucnost i pro současnost, protože nebyla úplně jednoduchá. Když se dneska podíváme, že máme 23% území, které je ponechané bez zásahu, nějak nám neexpandovaly žádný sjezdový areál, ani vesnice se moc nerozšířily, tak za těch podmínek, které tady těch 25 let byly, je to asi úspěch skoro. Ale když se podíváte na těch třech, jak to chodilo, to asi všichni víte, tak je to děsný, protože chvilku se bezásahovost vyhlásí, pak se zase sejme, pak se zase vyhlásí, pak se zase sejme a není to vůbec dobrý. Takže my teď jsme zaujali teda takovou strategii, která se určitě hodně lidem nelíbí, ale možná, že je dobrá právě proto, že ani místní jsme úplně spokojení, ale prostě asi to jinak nebude. A ta strategie spočívá v tom, že my říkáme ne, prostě už teď nebudeme dělat žádný radikální kroky, teď musíme chvilku prostě si vydechnout. Těch 25 let to tady moc vítalo, vytvořme si prostor pro to, ať je tu chvíli klid, ať je tu chvíli normální prostředí. Protože předpokládáme, že když si tohle z toho normální klidný prostředí nějak vynutíme, tak snad to povede k tomu, že i v té společnosti ta rozbouřenost trošku uvadne, že se to prostě sklidní, že ty příkopy se trochu zasypou, když jasně pořád jsou lidi, kteří příkopy vykopávají, ale co asi. A že to prostě bude dobrý nástupní prostor pro to, abychom mohli celkem bez válečných stavů za pár let prostě tu bezzásahovost zase rozšířit. Říkám to takhle upřímně a víte, jak to chodí v médiích. Zrovna Jarda Bláha s tím není spokojený, nebo hnutí 2, já je úplně chápu. Já vnitřně v podstatě taky ne, ale prostě skoro jinak to nejde. Navíc, jak koukám na tu krajinu a jak v ní už vlastně 20 let dělám, já jsem byl dlouho chráněný krajinou oblasti Šumava. A tam, když to řekne jednoduše, tam to vypadalo asi takhle. Prvních 10 let jsem se snažil vybudovat vztah důvěry. To bylo hodně těžký, ale hodně játra mám zatížený z té doby. Ale prostě těch 10 let je minimum podle mě pro to, aby se ten vztah důvěry vytvořil. Tady možná nebude potřeba tolik, protože už se spoustou jaksi partnerů tu důvěru máme, ale pořád ještě jsou tady. A není to nejvýznamné číslo těch, kteří prostě pořád jsou opatrní. Takže s těma je třeba vytvořit vztah důvěry, to je první věc. Druhá věc je, že v té HKO už v době, kdy jsem budoval ten vztah důvěry, ale hlavně potom, se nám celkem dobře dařilo fakt vyhlašovat rezervace. Když jsem přišel na KKO, tak jich tam bylo asi 8. Když jsem skončil tam v loni, tak 77 jsme v rezervacích. Ne všechny jsou teda bezzásahový, to je jasný, ale když řeknu, kolik z těch 1000 km² to v KKO ta bezzásahovost pokrývá, ta formální, tak je to možná 3-4%. Ale naprosto přesně vím, že po celý HKO je minimálně 15% rozlohy u toho území, kde je bezzásahovost neformální. A to je to, na co se naštěstí docela zapomíná, abych řekl pravdu, i v Národním parku Šumava, protože neustále se diskutuje o té čáře, o těch procentech, kde to opravdu bude bez zásahu a kde nebudeme dělat nic a všichni se na tom politicky shodneme. Ale ono ve skutečnosti, ta rozloha, kde se nic nedělá, je mnohem větší a kde se nic nedělat bude, tak je mnohem větší. Takže si myslím, že jaksi z určitého vnitřního náhledu si říkám, no, to spočinutí je určitě nezbytné, abychom mohli dát ten krok další. A ještě navíc se uklidňuji tím, že pořád ještě je tady prostor, který v té bezzásahovosti není, ale on vlastně bezzásahový je neformální. Jasně, že to, co mě zneklidňuje, je to, co by mohlo přijít, je prostě nějaká další disturbance.
ale k tomu se vrátím za chvilku. Ještě k té strategii toho, jak to teda vidíme do budoucna. My tím, že říkáme, zastavíme se na chvíli a dáme si třeba 15 let na to, abychom rozhodli znovu. Tenhle ten krok vlastně, nebo tenhle ten postup vyplývá trošku z inspirace v Národním parkem Bavorský les. Národní park Bavorský les taky nezačínal úplně jako s tím, že by říkal, tady všechno bude divočina v té staré části, ale měl to nalinkovaný, ty Němci mají větší pořádek v tom, a jsou taky důslednější, měl ty kroky jako nalinkovaný a v podstatě k těm krokům to skutečně naplňoval. Tomu Bibinetrovi se to v té staré části parku povedlo výborně, protože on začal od hora, on chtěl do těch nejcitlivějších smrčin, že jo, a táhnul to dolů, takže sice přišlo to pnutí, že jo, společenství, když všichni věděli, že nejedou, je tam spousta červených smrků, ale už to bylo hotové v podstatě. Ten Franz Leibler, který to má teď tu novou část, jakoby nastal s tím s tou starou pochopitelně, ale řeší tu strategii v té staré části, ten se dostal do politicky nepříjemné situace v tom, že vlastně ty starostové ten region už věděl, co přijde. Oni věděli, že když tam ty parkáni nebo parkaři, jak to říkají, prostě budou dělat někde nějakou bezásobost, tak zase začnou v těch smrčinách. A zase to bude červený a to prostě pro ně byl červený hrudý hadr. Takže se bohužel Francovi Levelovi stalo to, že vlastně v té nové rozšířené části se ta bezásobost má rozšiřovat od spoda do těch smíšených buko, jedlo, smrkových porostů, které nikomu nevadějí. A vlastně k těm smrčinám má dojít až na úplně na konci toho periody vyhlašovat. No jenom, že přestalo se přesně to, co se prostě zdává normálně. Přišel Kyril a podobné věci, kůrovec, a najednou prostě uprostřed Národního parku, Národní park sám proti svýmu přesvědčení všech těch, co tam jsou, 90% těch, co tam jsou, prostě musel kácet a vykácel tam asi 1500 hektarovou holinu. Obrovskou. A v tom je to Německo jako úžasný. Oni ví, že to nechtějí, ale přesto to teda udělají, protože jsou poslušní. A ono to má efekt. Ono to má efekt v tom, že najednou ta veřejnost říká, co to je tady tohle. To nemyslíte vážně. A najednou ta politická situace se začíná trochu obracet. A je to fakt drsný, že takovýhle radikální krok vede k tomu, že se to vlastně zlepšuje, že najednou se začíná zamýšlet nad tím, že by to teda opravdu nechali už být i nahoře. Ale asi to s lidma jinak nejde dělat. My máme v tomhle ohledu už vlastně výhodu, protože my už máme ty hřbety, ty hlavní smrčinový pásma, máme bez zásahovosti nebo v nějakém tom režimu, kde rozhodujeme prostě na protokoly, to znamená každý zásah zvažujeme, jestli ho provedeme nebo neprovedeme. Máme dokonce v bezásobním režimu i tak na těch velkých údolích Křemelný a Vltavy, kde jsou ty řetězce těch slatí a tam už se nám to taky propojuje. Takže ten problém, který u nás může nastat těch kalamit, jsou ty zbylý převážně smrkový porosty, které jsou prostě na těch svazích, úpatích těch svahů a možná v těch kanionech, které ještě nemáme dostatečně ošetřený. A hlavně celý majetek Kašperský hor, na který máme teda minimální vliv a který pravděpodobně v tom pojetí toho zeleného vzrostu lesa zmizí, protože oni to vytěžejí. Takže když teď přijde Kyril, tak podle mě nejmarkantnější destrukce budou vidět na majetcích Kašperský hor. To znamená ta náhorní plovněná Hudský hory, Sudatá studna, no okolohorský kvěldy a kvěldy tady to, co vidíte okolo nás. To je nejcitlivější prostor a ten skutečně může doznat velký změn. A jinak vše ostatní už je nějakým způsobem schovaný, rozbitý, je to zamořený ve svazích, už by tam neměly být tak velký ani gradace kůrovce, ani velký jako větrný škody, podle mě. Takže tomu se trošku jako upínám, abych řekl pravdu, že zaprvé se upínám tomu, že teď ten Kyril možná nepřijde a za druhý, že kdyby náhodou přišel, tak vlastně už ta kolize nebude tak velká, protože zaplať pánbůh,
kolega Valíský, Bursík, Krejčí, jako udělali to těžké rozhodnutí v tom roce 2007 a dneska musím říct, že udělali správně. A kdyby ho oni tehdy neudělali, tak je to vykrácen všechno. Takže teď, říkal jsem to hodně obecně asi, teď trošku konkrétní. My teda máme, teď projednáváme v Radě parku plán péče o Národní park Šumava, ten plán péče vlastně předbíjí, on má dílčí plochy a dílčí plochy jsou od toho, co necháme bez zásahu, až po to po zastavěné území, jo, jejich různá škála, je to jako v každé rezervaci. My jsme se teda shodli na tom, že nebudeme dělat žádný drama, že to, co dneska je bez zásahu, a je to bez zásahu zhruba od toho roku 2007, ono to oscilovalo taky, ono Jebda říká, že bývávalo 30% bez zásahu, to není pravda, tomu nevěřte, to nikdy nebylo na Šumavě. Vždycky to byl samovolný vývoj s nějakou podmínkou, to znamená, ale kdyby náhodou, tak tam budeme kácet, nebo budeme zasahovat kůrovce. Takže já si myslím, že těch 23-24% je zajištěno dostatečně a už tam asi nikoho nenapadne jít. Takže to jistíme jako bezzásobový území. Část tohoto z toho území, neřeknu vám procento, ale bude to tak třetina tohoto z toho území, máme ponecháno i bez lovů, takže tam je to v kontaktu s Bavorským národním parkem, takže tam jsme bez zásob proti všemu i bez lovů, takže ani tam nevedeme cest, takže je to úplně fakt skoro jednička a UCN. Okolo tohohle z toho, těch 23%, máme různě rozpílený v různých ostrovech a někdy ve větších, máme zhruba 8% rozlohy parku v dílčí ploše C, což je dílčí plocha, kde primárně nechceme zasahovat nijak, ale máme tam nějaký oplocenky, který pořád ještě udržujeme a jsou tam vysázeny nějaký ty druhy, které tam vysázeli naši předchůdci. A občas se tam objevuje kůrovec v různě velký míře, ale protože je to citlivý území jak z hlediska ekosystému, tak z hlediska druhů, tak pokud bychom měli asanovat, tak je každý asanaci odborníci připraví protokol, kde jsou otázky, oni musí položit odbornou odpověď a z těch odpovědí oni dedukují, jestli ten zásah udělá, jestli ten zásah lze udělat efektivně, nebo nelze udělat efektivně, anebo jestli třeba část věcí se dá udělat. Znáte případ na Ztraceným? Ztracený je přesně klasický případ tohoto C-čka. Ono to území v podstatě je na to toho nechat být bez zásahu dneska už. Nicméně pan starosta Modravy, pro ně je to nepřekonatelná věc, takže my jsme si řekli, že ho nebudeme drážit, že to necháme v C-čku. Protokoly, které tam teď děláme, jsou v podstatě jenom na odkorňování nastojato a to ne všeho. A když spadne polom, když spadne vývrat a spadne někde u cesty, tak ho odkorňujeme, ale že to. Takže není to úplný bez zásah, ale jestli jste tam byli někdy, ono už tam není, ono moc řešit. Takže ta neformální bezzásahovost prostě nastane během několika let. To C-čko pokrývá taky většinu těch prvních zón, které jsou součástí toho bezzásahového území, těch 135 až 6 ostrůvků, který vznikly v roce 1990. Nové dílčí plocha je dílčí plocha D1. To je zhruba 25% území Národního parku, která obaluje ty C-čka i ty bezzásahové území, to A-čko a B-čko. A my říkáme, podívejte se, my si myslíme, že v té D1 už dneska vlastně to můžeme nechat. Těch 50% území Národního parku, kdybychom se teď rozhodli, tak to můžeme nechat být, protože není tam velký riziko kůrovcové gradace a hlavně ty ekosystémy, jako na to mají. Ale protože zase politický region to nesnáší takovouhle myšlenku, tak říkáme, dobře, my držíme těch 23% bez zásahovosti a tady těch zbývajících 26%, nebo kolik, budeme do roku 2030 ještě dál sledovat a připravovat je na ten případný přechod do té bezzásahovosti. S tím, že si myslím, že potom v roce 2030 už by rozhodně nemělo nic bránit tomu přechodu. To, co v té D1 je největší potíž, jsou pochopitelně smrkový lesy. Protože smrk rovná se kůrovce, velký kus smrkovýho lesa znamená hodně kůrovce. Toho se jakoby všichni tady obávají.
podle mě zbytečně, ale za 15 let možná už uvidí, jak vypadají ty lesy po těch disturbancích. Ono dneska už je to vidět, že to prostě roste. Třeba bude trošku jiná společenská situace, bude to hladký. V té dejničce mezi náma je spousta neformálně bezzásobových lokalit. Jsou tam nějaké sukcese, to znamená nálety, kde skoro smrk není, že jo, Bříza, Borovice, Olše, Vrba, jsou tam smíšený porosty, kde převažuje buk, smrk, jedle, do kterých není potřeba vůbec jít, do kterých nejdeme. Jsou tam obrovské plochy porostů, které byly nějak namíchaný smrk, jedle, buk, kde smrk převažoval, ale tím, že se zastavoval kůrovcová gradace z té bezzásobové území, tak jsme tam odsaď v podstatě veškerý smrk odvezli. Takže dneska jsou to jenom bukojedlový porosty se zmazením smrku jedla a buku, takže tam není co řešit, tam prostě bude teď kole to zůstat ta podrostlá etáž a kůrovcová kvalita nemůže nastavit. Když to takhle spočtu, tak se bavím o stovkách hektarů, možná tisících, který by se takhle nastřádali, do kterých my v podstatě fakt těch 15 let už nebude. Jasně, jsou tam kusy starého smrkového lesa, podmáčených smrčin, který prostě jsou rizikový a který jsou rizikový hlavně z hlediska toho, že by přišel zase nějaký velký. Jo, tak já vás znám, že byli... Já jsem se řekl asi všechno, co jsem chtěl říct. Výborně. Takže děkuju, myslím si, že to bylo velmi zajímavé a že jste nám řekl i vlastně takovou trochu tu vaši jednak filozofii a jednak i bohužel jaksi tu politickou realitu, která tady je. A teďko teda se ptejte, prosím, tak pan kolega z Mnichova. Mnichova, ale jsem dobrovolník pro Bohu. Jsem na tom, na pramenu Vltavy a s Jardou Bláhou, takže můj vnitřní boj, ten je stejný jako u Jardy Bláhy, ale to, ta konzervace, kterou jste tady říkal, tak s tím na základě konkrétní situace bych souhlasil. Je to v podstatě i si myslím, že je to nejlepší řešení. Jedna otázka, jestli je zde určitá garance nebo jistota nebo pravděpodobnost vysoká, že během této konzervace se to opravdu zakonzervuje tak, že i ty, proti čemu vlastně my jsme, nebo se mnou smýšlející, se ta druhá strana nesešikuje a nepřipraví určitý vlastně procesy, který potom se za těch 15 let, dejme tomu, vymstějí. To znamená, jestli je ta konzervace, myslíte, taková, že zaručí, dejme tomu, zaručí, aby se neprolomila vlastně ta těžká turistika stavění v Národním parku a tohle. To je největší obava. A to je největší obava také, kterou jsem pochytil vlastně z diskuzí, z rozhovoru s těma návštěvníkama na pramenu Vltavy, který sem jezdí vlastně za tou přírodou a největší strach mají právě z průlomu této těžké turistiky. Není těžká otázka. To je jednoduchá odpověď. No, ta jistota není. No. Ta jistota není. No. Konec konců byli jste svědky, teď je to nedávno, 4 roky zpátky, kdy přišel na post ředitele pan doktor Stráský. Nevím, jak vy ho znáte, ale já ho předtím znal léta jako hlavního nepřítele Národního parku. A v podstatě ten člověk tam přišel s tím, že tu zprávu rozvrátí, zlikviduje, udělá co nejhoršího bude moc pro ten národ. A to je politika, prostě tomu se nedá vyhnout. Když to řeknu úplně jednoduše, dobrý krytí toho území je opravdu ta Natura 2000, ta evropská ochrana. Ta hodně věcí komplikuje, ona hlavně hodně věcí komplikuje. Ono, kdo se odhodlá tou cestou těch různých posuzování, tak nakonec zjistí, že ono je to vlastně uděláno tak, aby se nějakého výsledku dosáhlo. Ty procesy nesměřují k tomu, že se něco opravdu natvrdo zakáže. To se děje fakt výjimečně. Ale ta dlouhodobost a náročnost toho procesu hodně investuje do těm odrazuje. To je jedna věc. Takže to k té těžké turistice. Druhá věc je, že
Tady už je nasycený prostředí návštěvníkama a penzionama a penziony a hotely už se rvou o návštěvníky. A evidentně o moc víc návštěvníků už nepřijede, prostě rozděluje se jeden chleba. To znamená, že už i sami ty starostové, ty podnikatelé říkají, už ne, nic dalšího. Tady Pujada má ještě jednou tak velký území zastavitelný podle územního plánu a oni už nechtějí, aby se tady použila celá přes cihlu a nevědí, jak to mají udělat, protože pochopili, že jsou soukromí území. Ale pokud je o ty managementy, tak to je fakt těžké. Já jsem plán péče, ale plán péče, já jsem zažil plán péče Žlápků z roku 2000, který platil do roku 2013. Ten ležel v šuplatech mnoha úředníků a vlastně celý správě a nikdo ho nečet, každý si to dělal jak ty. Takže ten plán péče prostě je sice teď takový jako téma, ale kdo nebude chtít plně postupovat, nemusí. Novela zákona, kdo ví, jak to dopadne. Takže když to řeknu úplně jednoduše, dneska to, že držíme území bez zásahu na 23%, je věcí příkazu ředitele. Můj příkaz. Přijde jiný ředitel, můžete příkaz rušit, tak já to úplně nevím. Takže žádná jako velká naděje na to, že by se to dlouho udržela není, ale právě proto si říkáme, nebudeme radši moc tady trojčit, zkusme udržet nějaký klidný prostředí a zkusme v tom klidném prostředí to nějak zafixovat. Takže děkuji. Já ještě poslední dotaz potom, protože máme hodně jako ještě na to, a vy tu budete myslím na diskuzi, jo? No. Jak to budete dlouho dneska? Hrajte, jako už tam přestávají doma se mnou mluvit děti i žena, tak kdybych tady nemusel být moc dlouho, tak bych byl radši. No tak v tom případě se nedá nic dělat, takže ještě dvě otázky, tak jo? Díky. Takže paní docentka jako vždy bude mít... Můžete definovat, co si představujete pod pojmem bezzásahovost a jaký jsou to vlastně, že se vlastně zdržíte určitých zásahů. Ano. Já bych poprosil jenom krátkou odpověď, protože tohle je otázka na diskuzi dlouhou. Paní docentko, nezlobte se, ale to bude kolem poledne budeme mít čas na diskuzi. Já potřebuju, aby i ostatní přednášející mohli říct tu svoji část. A potom to všecko, ale tady máme spousta věcí, které se tomu budou věnovat. Já mu dávám slovo, máte právo na to, samozřejmě pan ředitel odpoví, ale prosím ho krátce, protože skutečně nemáme čas. Nezlobte se, ale my prostě pak, že jsme se nedostali ven. Nezlobte se. Bezzásahovost víme hlavně v tom, že se nezasuhuje proti škůdcům v lese. Nijak, nekáčí se, neodkurvuje se, všechno se tam nechává vejít, jak ty stromy rostou. Že se nesází, les se nesází. Je tam trošku malá opočka v tom, že ono se tam sázelo a jsou tam oplocenky. Takže my máme na nějaký, představu, že nějaký čas budeme ty oplocenky udržovat. A potom po nějakém čase, po 5-10 letech je přestaneme udržovat a necháme rozpadnout, věci děje, co se děje. Ale nesázíme už nic nového. A to je asi tak všechno. Může se tam provádět normální výzkum. Je tam trošku jedna vada, může se tam hasit. Jo. Takže to je trošku proti režimu standardní bezzásahovosti, protože když to začne hořet, tak ty hasiči si budou dělat, co chtějí. A ten lov? A lov je jenom na části. Lov zatím, to je velký téma, taky kolizní, to je kolizníčně škůdovec, ku podivu. Takže zatím na části, která reprezentuje bývalý modrovský svatě. Teďko tam přidáváme pás podle hranice s Bavorskem, kteří jaký nalověj. Takže tam děláme s nimi jakoby takový uzavřený blok, kde se teda neloví. Ale na většině území parku se loví. A i na většině zásobí. Takže já další otázky si nechám na potom. Jo, dobře, děkuju vám, děkuju za pochopení. A druhá otázka teda Jiří. Já se chci zeptat na to, jestli nějakým způsobem tady vlastně ta komunikace s místními obyvateli, jestli myslíte, že se třeba teďka pod vaším managementem nějak mění a že se daří lepší ta komunikace jaksi s tím místním obyvateli, ne s tím, no. Tak ne se starosty jenom, jo? No, víte co, obyvatelé jsou obyvatelé, to je, ty jsou rozdělený stejně jako všichni ostatní. Ale ty starostové jsou hodně signifikantní případ. A není to teda mou zásluhou, ale bylo to zásluhou posledních komunálních voleb. Se stalo, že zhruba na polovině území parku se prostě vyměnilo vedení. Vyměnili se zástupci
A ku podivu, všichni zatím drží jednu linii. My nechceme jít se Šubertem. My nechceme s váma válčit. My vám do toho nebudeme mluvit, pokud vy nás necháte normálně žít. Když to řeknu úplně zjednoduším. A protože řadu z těch lidí znám už dlouho, tak si myslím, že jsme schopni vybudovat takový nějaký prostor, který odizoluje ty řvouny, které prostě jsou taky jako definované už. A uvidíme, za další volby budou až to třeba takže to si myslím, to je velmi